Myslím, že pan šéfredaktor tak trošku trefil kozla, zesměšnil se. Nechal bych tady rozdat 2 verze jeho vyjádření v deníku Lidové noviny, kdy v jedné verzi tvrdí, že mu to někdo říkal mezi 4 očima, v druhé verzi tvrdí, že mu to někdo říkal telefonicky, no tak by si to měl pan šéfredaktor pamatovat. Opakuju tedy výzvu ze včerejška. Kdy a v čem a kdo z členů sociální demokracie ovlivňoval inzerci ve státních podnicích v neprospěch práva? Co jsou to osoby blízké? Protože pan šéfredaktor, jak mě poučili večer právníci sociální demokracie, tak on neřekl členové sociální demokracie, ale osoby blízké sociální demokracii, což může být, kdyby nastaly volby do Poslanecké sněmovny, něco přes 2 miliony lidí. Jsem se dozvěděl, že je to kdosi mysteriózní. Nicméně přesto pana šéfredaktora vyzývám k omluvě a do té doby, než se omluví, jej budu považovat za lháře. Chtěl bych, protože pan šéfredaktor velmi sugestivně nehovořil včera o mamonu, o který mu jde, ale hovořil o svobodě slova, tak já bych se velice zabýval touto záležitostí té svobody slova v českých médiích jenom v tomto týdnu. Abychom věděli všichni, o čem je řeč, a také jsem napsal článek, který pošlu do Práva, jsem zvědav, jestli mě jej Právo v rámci svobody slova uveřejní. Ten článek vůbec není osobní, tak by to pan šéfredaktor mohl unést. V sobotu zveřejnili noviny Sport, deník Sport, obsáhlý rozhovor s ministrem Langerem k problematice výtržnictví na fotbalových stadionech. Nedosti na tom pan ministr hovořil o tom, jak je třeba vyhodit celé vedení fotbalového svazu, byť mu to jako ministrovi vnitra nepřísluší, kdyby aspoň řekl, že jako fotbalový fanoušek, ale myslím si, že jeho si u Meruny představit neumím, takže asi žádným fanouškem velkým nejím, ale prosím, čekal jsem několik dní, jestli redakci Sportu nenapadne nabídnout rozhovor k této problematice i mě v rámci zachování plurality názoru. Nebo někomu jinému ze sociální demokracie. Byla to samozřejmě zbytečná obava, k čemu jsou ostatně opoziční názory. Dnes následný návrh tiskové sekce Lidového domu na rozhovor ve stejném rozsahu redakce Sportu bryskně odmítla, že prý se nepletou do politiky. Tak nevím, jaký je rozdíl mezi rozhovorem s předsedou sociální demokracie a s ministrem vnitra. Podobně jako Sport se v minulém týdnu v této problematice zachovala Mladá fronta Dnes. Zřejmila článek ministra Langera k výtržnictví na stadionech. Moji reakci si údajně odvedl posuzující redaktor, byla to redaktorka Bendová na Hory, pak to posuzoval druhý redaktor. Po týdnu jsem pochopil, že ten článek zveřejněn nebude, a tudíž jsem ho dal na blog, na blog iDnes, kde samozřejmě má mnohem menší dopad na veřejnost, nežli by tomu bylo na stránkách Mladé fronty Dnes. Ale určitě je to ze strany Mladé fronty jenom náhoda. Vrcholem všeho ovšem byla veřejnoprávní média v úterý, tedy v den mimořádné schůze sněmovny k výtržnictví na stadionech. Schůze sice formálně ani nezačala, ale Česká televize si zcela nepochopitelně v úvozovkách nechala ujít příležitost přenášet zhruba 1,5 hodiny trvající zajímavé diskuze před hlasováním o této schůzi. Neméně zajímavý a svobodomyslný v úvozovkách byl také přístup Českého rozhlasu k této záležitosti. Jel jsem na schůzi sněmovny z Rakouska zhruba 4,5 hodiny a 4,5 hodiny zpátky, takže po celou tu dobu jsem poslouchal, pokud samozřejmě vydržel signál, ale vydržel vždy téměř 4 hodiny, jsem poslouchal zprávy Českého rozhlasu. Ve zdůvodňování úplné neužitečnosti mimořádné schůze k výtržnictví se dojemně střídali ve zprávách Českého rozhlasu se stejnými argumenty pánové Langer, Bursík, Svoboda, Kasal, Severa. Nehovořil nikdo
Slovy nikdo ze sociální demokracie. Proč mi provládní levicový list, nebo spíše list s levicovými, zatím levicovými čtenáři Právo nenabídl již 5 měsíců po grandiozním vítězství sociální demokracie v říjnových volbách žádný rozhovor. A přitom rozhovory každý týden dělá. A ne, že ne, pane šéfredaktore. Takže kde je ta svoboda slova a názorů v této zemi? Platí jenom pro někoho, nebo platí také pro opozici a šéfa opozice?